Míro, vítej zpátky na Kladně. Po 7 letech návrat, co rozhodlo, protože jsi zpátky doma na Kladně? Tak určitě obou strany zájem, jak z mé strany, tak zájem z klubu, takže to byla hlavní priorita. A pak taky asi to, že už jsem nechtěl tát rodinu někde po zahraničí, protože čekáme narození druhého dítěte, takže jsem chtěl, aby už jsem byl poblíž domova. A bude tady s tebou Lukáš Cikánek, v podstatě stejně jako tehdy, když jsi odcházel. Byl to i třeba jeden z důvodů, nebo byli jste spolu v kontaktu předtím, než jsi se vrátil sem do Kladna? Tak my se známe už spoustu let, rodiny jako se navštěvujeme, takže jsem se s tím o tom bavil, ale stejně to rozhodnutí bylo víceméně jakoby na mě, takže určitě mi v něčem poradil. A dokonce kustodi říkali, že jste spolu skoro sousedi, je to pravda? Jo, je to tak, bydlíme od sebe asi nějakých 15 kilometrů. A když vezmeš Kladno tehdy před 7 lety a teď, co se tady v tvých očích nejvíc změnilo? Tak asi je to ten kádr, protože ty kluci jsou hodně, hodně mladí. Já když hrál za Ačko, tak ty hrály někde 9. třídu, takže ty kluky teďka trošku poznávám a jak vidím, tak je tady spousta talentovaných kluků a pak asi tady ten zimák je to trošku k lepšímu se to udělal. A taky je změna v tom, že je tady užší kluziště. A jak ty se díváš na tuhletu změnu? Pociťuješ to ty v brance? To je to znát, protože na všechno v brance je méně času, je to takový rychlejší a uvidíme, jak to bude vyhovovat.